Takže čus lidi, ještě předtím, než začne video, tak tady mám vylosování slíbené giveaway o Battle Pass. Vlastně tu giveaway jsem oznámil tady v tom rovný nejlepší klipy březen 2021. Takže jsem tady, abych vybral výherce, takže dáme F5. To máme aktuální, čekneme, kolik je tady komentů. Takže tady 688 komentů. Tak to hodíme semhle. A dáme vybrat výherce, I guess. Tak, doufám, že to hlavně nepikne někoho, kdo tam nenapsal ten. Jo, počkám, musím nejdřív získat komenty, takže dáme, se tam nezapočítají některé komenty víckrát, tak 652, ok, takže hádám, že asi někdo napsal víckrát než jednou koment. A vyhrává Alex. Doufám, že někdy vydáš tohle video. Ok, Alexi, nevím, jestli to vidíš nebo nevidíš. Každopádně budu tě kontaktovat na Instagramu, popřípadě pokud by mě třeba do 2-3 dnů neodepsal, tak na mojem Instagramu, který máte v popisku videa, vyberu někoho dalšího. Takže tak, každopádně Alexovi napíšu na IG. Takže to bylo všechno a užijte si video. Čus. Kámo, když čupíte v boxu jak pojebaný trosky, tak to můžete hrát 2 hodiny denně. A můžete mít víc bodů, chápete? Já tady chodím s pistolkou proti pumpám, ty kokot. Že mě to nebaví prostě. Musím se mnou srovnávat. Co je do píče? Tak počkat, já půjdu jednu hru na čempa, jo? A nevím, jestli tohle, jestli vyhraju landing, tak tohle, jestli ne, tak další. Ok, dobrý, já chci vyfajtit. Tak když tak příští hru dám na čempa, jsem to hra. Dobrý, já jedu, já se otočím, já nejsem jako ostatní, já reálně se chci fajtit, pojď. Nejsou ty ARK OP vůbec. Neblázni, ty kokos. ARK OP, cože? OK. Tak to za ně to teďka, jdem hrát na čempa tohle hru teda. OK, tak nic, no. Teď jdeme čekat na zónu. To prostě zmizne? OK, tak to jen tak zmizne. Tak, chat chce, abych dal čempa, jak to, že nemám čempa, tak já budu hrát jak chat teda. Do zóny, let's go. Vidím, že tamhle mám kolegu, co taky jede na čempa. Hej, že to úplně to se neuráží, to je Alkana, vám říkám, chápete? Let's go, pokračujem. Teď si vezmu zlatý spas a jdem to vyhrát. Tak ne. Tak to nevyhrál tohle hru, ne. Píče, ani bych se nedíval, kdyby tam někdo byl. Tady je týpek, ok. Ty píče, no tohle je na kokot pozice, jak svině, ale... Co to je prostě? Co to hraju? Jo? Jo? Ty kundo, ty jdeš. Hned jak mě dojdou nervy, tak ty jdeš první po kom jdu, vole, ty kokote. Pojď po něm, ne, musím to dokázat, jak je to easy. Jedna hráče, to je další hru, už každýho pušu. Dobrý, tak extrémně boring. To 15 a pustí ho, nebudu pušovat, nebudu.
Ty pičo, tak nejchladši komu. Nebojte se, já to vyhraju, já to hru vyhraju. Bron lobby, nehovorím nič, no ale tak jako, ono je docela jedno, že jestli tě začnou sparovat tři typci, co mají milion earnings, nebo tři drony. Chápeš, to vyjde na stejno úplně. Jsem se pod tím kolem popášidlo, dík. Ok, kolik jsem bodů v plusu, máte dík za novýho saba. Kolik jsem bodů už v plusu? Tím, že dosáhle nic nedělám. Hej, čete, tak při takovýhle streamu mám čempa, let's go. To mega zábava, dík máte za novýho saba, čas, díky. Dobrý, já už do někoho hodí, nebo něco dělá, to je fakt nuda už. Počkej ty píčo, já zrovna potřebuju. Hej. Díky šéfe. Musím používat big, let's go. Pojď sem ty kundo, kámo, pojebanej bičů s bordelem, kámo. To nedává dosáhl žádný brick. Okej. Ten metal. O co jsem přišel? Kamo, máte dík za 1000 bitů, Madman, jebe. Nepřišel jsem nic. A proč mě pušuje? Proč mě pušuje? Tady je 1000 lidí a já dostám puš jako vážně. Tady je 1000 lidí a mě někdo pušuje? Ty píčo. Jde prostě do mě, kámo. Tady je 1000 lidí a on jde prostě do mě. Ok, ne, takhle nezvládnu hrát už ani jednu hru. Hej, máte dík za 1000 bytů a ta sama kam už moc úplně podlaře ještě. No prostě raketomet a pušuje mě se spasem, ty kokot. A dost. Tohle ne, tady win, chápeš? Jak chci mojeho čempa, ty kokot. Tohle musí dát ne, tady win prostě. Jsem přišel sympatický, nechápu, co to bylo. A nejhorší je, po něm nikdo nevystřelí. Ale pak já jdu pušovat. Já čum, otevřu okno, kámo. Ok, Maty. Tady máš další. Gébe. Okay. Problížím se tady jak krysa. Takticky. Samozřejmě. To je po mně? Snadno? Máte ukradu kreditku? Co doufám, že ne? Třeba co nejvíc breku. Oh shit, chill! Budu stavit větší dřevo. Někdo letěl, ale samozřejmě po něm nikdo nestřílí, že jo, protože... Proč by někdo po něm střílel, že jo, že může rotovat. A já bych mal někoho vyhodit. Za jak dlouho chytneš totálního nerva zde? 2 minuty. Předpokládám. Dochází mě matro, no, takže hodně brzo. Třeba bych sundat toho tejtka záje, no. Dochází mě matra extrémně rychle, potřebuji refresh. Že bych dropnul low. Ano, holdí mě kámo,
pěti lidí, co tady jsou, hodí mě. Pořád nemám high. Už mám, ale nemám matro zase. Ho potřeba zabít. Na mě každý týmu, v té hře. GG. No a každopádně takhle se dostal do čempa. Každopádně na tohle vám, víte co, tohle fakt nebudu hrát. Takhle nebudu hrát. Nebo, to nejde hrát bez movementu sola, sorry, to nejde. Ale GG. Jako čum, 300 bodů v plusu. Za to, že čupím v boxu. Čekal toho lejtu, no já jsem tam neměl matro, já jsem potřeboval někoho refreshnout, jenomže kdyby ten týpek z toho háje na mě skočil dřív a zajebal bych ho, tak mám to matro, jenomže jeho někdo podkopal a spadl dolů, no do píče, já jsem ho nemohl zastavit nic, protože jsem neměl matro.